Maison de Vary. Adresa inspirovaná francouzským slovem pro domov. Místo, které spojuje lázeňskou eleganci Karlových Varů s moderním standardem současného bydlení. Tady nejde pouze o metry čtvereční, jde o atmosféru, první dojem a detaily, které dělají z této adresy skutečný domov. Reprezentativní společné prostory, nadčasový design a klid, který ucítíte i hned při vstupu. Ať už hledáte vlastní bydlení, víkendové zázemí v Varech nebo investiční nemovitost v jedné z nejikoničtějších lokalit Česka, Maison de Vary, komorní projekt, který nabízí pouze omezený počet jednotek. A když už jsme v městě filmů, proč si neudělat vlastní filmový festival přímo na zahradě? Bez front, bez davů. A hlavně s nejlepšími místy v první řadě. V Karlových Varech můžete sledovat filmový festival a nebo si vytvořit vlastní scénář. Maison de Vary. Adresa, která si rozhodně zaslouží hlavní roli.